Ne na cucani jadom, ne na cucani jadom. Ne na cucani, už na někom se přišlo. Na cucalo se to není Mája. Mája je hezká, takhle hele, jak vrčí. No, tady je asi sršení. A lítá na kytí nebo na kytí nebo na kytí. Tady je chlupatej vidět. Na chlupy, no. Tak ho zašlápni. Jde nás vidět, že tím se hlupa, jo? Když si takhle stoupí. Neboj. Jdeme dál. Ano, jdeme dál. Teď si vám, když si musí na každou nohu, si musí koupit botu. Kolik za to dá korunek? Teď je bosa, až si koupí botičky na každou nohu, je bez snad takový korunek. A když si začnou bolestně nožičky, představ si, že tebe bolí třeba dvě, a jí bolí tolikle nožičky. Je chudáky. Budeš se mnou se vyfotit k pavoukovi? Ono se ukazuje a
aby děti viděli, tak se udělali veliký, protože jinak jsou takový malinký, tak aby děti viděli, jak vypadají. Aby... No. Aby... Jdeme.